Ahoj, démone, jak to jde? Jak prostě tu na ten pohled, že děláš si srandu? Chceš napombit? Chceš napombit? Říkáš mi, démone? Kámo, kdybych nebyl prostě v košili a v kravatě, tak po tobě skočím, protože tohle se nedělá. Je, peru, jak se na kente, to vás jsou další videa. Dneska se podíváme na věc, na kterou se hrozně těším, že se s vámi podívám. A to je prostě, představte si, že byste přišli za svým učitelem nebo učitelkou a místo toho prostě nepsaného pravidla jí řeknete, paní učitelko, nebo paní soudružko, nebo paní příjmení, tak prostě za ní přijdete a řeknete jí přesným jménem, protože dobrý den, Evo, jak se máte dneska? Dobrý den, Evo, a ona že, vtf, já jsem tvoje učitelka. Dneska se prostě podíváme na reakce učitelů, který upřímně nevím, jaký budou, jestli prostě budou, že kámo, děláš si srandu? Já jsem pan učitel, ne žádný Kuba, pan učitel, to zapamatuj, a nebo budou prostě, že o, to je hezký, já taky tě rád poznávám, jsem rád, že jsi vzpomněl na to, že mám taky reálný jméno, že nejsem jenom satan, jsem i člověk. Každopádně, než se do toho pustíme, pokud se vám to bude líbit, nezapomeňte nechat like, pokud to bude 1000 likeů, natočíme z toho další díl. A mimochodem, pokud jste na kanále nový, ještě nemáte odběr, můžete plácat točítko odebírat, aby vám nic neuteklo, každopádně už nebudu vás zdržovat a pustíme se do prvního videa, kde chodí holka po škole a prostě navštěvuje všechny učitele a ptá se, jak se mají a tak, akorát k tomu přidá prostě to jejich křestní jméno. Jdem na to, že ahoj Johne, můžu podepsat ty papíry, jeho reakce, nebo bude agresivní nebo co bude dělat, on nechápe kámo, on ani nepozdraví, úplně mimo z toho. OK, to bylo lepší, než jsem čekal. To tady. A už je ten vypadá na flexně, ten vypadá drsně, že? Jaký byl tvůj víkend, Davide? Davide. Proč mi říkáš Davide? Chceš sejmout? Byl v pohodě. Co to bylo? Že tady zaťuká, on je odevře učitela, že ahoj Jime. A Jim něco drží, koukejte na něj. Že co? Že kvůli tobě jsem pustil své pilulky. Kvůli tomu, že jsi mi řekla Jim, koukejte na to ještě jednou. Počkejte, teď. Že ahoj Jime. Že what? Kámo, ty reakce jsou lepší, než jsem čekal. Že moje jméno je pan Milevoj, sakra. OK, tak to je, no, chápu, jako upřímně, já bych se asi nedovolil přijít za svou učitelkou a říct jí prostě a nazdar Ančo, jak se máš? Ale jako, jsou to lidi, OK, pokračujeme. Že Matěj, dejme tomu Matěj, můžeš si udělat taky něco tady? A on že ne, nemůžeš. To je hrozně v pohodě, ty učitelko, koukejte na to. On ani nějak nezaregistroval, že mu řekla křestním jménem, koukejte na to. Nemůže tam udělat žádnou budku pro ptáky. Ona si chtěla udělat budku pro ptáky, ale on ji nenechá, to je smutný. Zatím netasil někdo pěstí přímo, někdo ještě nebyl úplně agresivní. Čekám na to, bojím se toho. OK, pokračujeme. Že Pety, mám na tebe otázku. To je prostě cool, že vážně ty učitele, já sám prostě jako s tou uvědomuji, že učitele slyší na něco jiného než na paní učitelko, no pane učiteli, to je prostě, že jim řekneš jménem. Koukejte na to, to je její reakce, že wow. Nevěděla jsem, že na mě mluvíš, ale poslouchám tě. Wow. OK, chemie. Dereku, že co? Tady někdo se zeptal, že počkat, ty ji necháš, aby ti říkala Dereku? A že ne, děláš si srandu? No, že ahoj Carol, tady to je Carol vlevo. Carol to rozesmálo, to by byla asi moje reakce, kdy prostě za mnou přišla studentka, kterou prostě vychovávám od jejich 6 let, teďko přijde prostě v 15 a že ahoj Vašku a že nazdár. Mimochodem, říkejte mi pane youtuber, ok? Žádný Vašku, pane youtuber, ok? Proč? Nevím, být youtuber taky vyžaduje nějaký respekt, ne? Ne, dělám si srandu, nevyžaduje to žádný respekt. Pokračujeme. Takže ahoj Jane, líbí se mi tvoje tričko. Tady vidíte Jane, koukejte na Jane její reakce. Směje se, že jsem rád, že se ti líbí, Michel. Že Izáku prostě umírá, Izák prostě učí chemii a nudí ho to, což nic proti chemii, ale chápu. A tady prostě Izák chce chillovat a ona prostě osloví jménem. Že co? Na koho mluvíš? Že Marian, líbí se mi tvoje kalhoty. Že děkuji, teď mi můžeš říkat Marian. Můj bože. Uměl tak, jak je šťastná ta učitelka, že jí prostě někdo řekl jménem. Hele, a jsou kámošky, ona jim má je pohladila. Takže ahoj, ahoj holky, nazdar Chrissy, jenom jsme ti přišli říct ahoj. A že Chrissy, kdo vás pozval, že kde vás jsem poslal, abyste mi tak řekli, že pane, té, mám otázku. Jime, jak to jde? Že co, řekla jsi mi Jime? On jí potom trolí, tohle ten jí trolí. Ahoj Jenny, a ne, tady je agresivní učitelka, že ahoj Jenny, Jenny nechápe. Asi jako tuhle to nic proti mě učitelkám, ale kdybych za nima já přišel, a že ahoj Jenny, tak prostě toto byla asi jejich reakce. Koukejte na to. Prostě VTF, co po mně chce. Co ti myslí? A to je pro content. Super. Že ahoj Johne, jak to jde? Cože, kámo? Poslouchejte, že nazdar Johne a jeho reakce. Jeho reakce. Teďko. Hey, what's up? Kámo, to je frajer. Já ho chci. Že ahoj Sharon, jak se máš? Že ahoj, mám se skvěle, co ty? Ty učitelé to prostě rozesměje, to je úplně skvělý. Jak to, že to, já jsem čekal, že budou agresivní, ne že se budou smát. Ahoj Denisi, mám pro tebe otázku. Denis vůbec nechápe, koukejte na něj. Denisi? Ok, tohle ten je trošku nabroušený asi. No spíš nechápe prostě, co se děje, no. Ahoj démone, jak to jde? Jak prostě tohle ten pohled, že děláš si srandu? Chceš napombit? Říkáš mi démone? Kámo, kdybych nebyl prostě v košili a v kravatě.
životě, tak po tobě skočím, protože tohle se nedělá. Ta říká jeho obličej, koukejte na to. A že opravdu něco, co si prostě chtěla udělat. Ok, ten nebyl úplně happy, nebyl úplně šťastný. Co se tady děje? Ahoj, Bile. Mám otázku z dějepisu. Řekla jsi mi, Bile. On poznal, že to je prank. Koukejte na to. On se prostě zeptal, že tady jako něco zkoušíš na mě? Tohle má být prank? Ten jeho pohled, že tohle je prank? Oh shit. Frajer poznal, že ahoj Barry, celá třída, že ahoj Barry. Barry nebere tuhle ten vtip, okay? Barry mu se to nezdá vtipný. No, Barry, nebuď zlej. Že ahoj Patriku, že co to znamená? Tohle ten je agresivní, co to znamená? Já jsem pan Dixon a ty si myslíš, že mi může říkat křestním jménem? A že přestaně natáčet. Ty učitelé si vždycky všimnou, že někdo natáčí. OK, to byla holka. Teďka se podíváme na reakce. Tyhle ten týpek je prostě kluk, OK? Můžeme to převést na to, že kdybych já jako kluk chodil za učitelkama na tuhle té škole, jak by to asi vypadalo. Schválně, protože víme, že na holky se nesluší být úplně agresivní, teda aspoň tak to vidím já. Tady je kluk, uvidíme, jak budou reagovat. Nazdar, že nazdar Alexi, nazdar, pohodě, nazdar Andy, že co to je za klub? Kámo, ne, oni si dali profis, koukejte na to, že jo, Andy, nazdar, a že nazdar, kámo, co to je za klub, a že Andy, prostě, nazdar, a mu dal prostě pěstičku, koukejte na to, bam, what up, to je frajer, to je takový frajer, Petrišo, jak to jde, Petrišo, že, cože jsi říkal, komu to říkáš, Petriše, komu, Petriše, on jí přišel pranknout a naprankla jeho, protože dělá, že na to neslyší, koukejte na to, a to je hrozně milá, tuhleto paní, koukejte na to, oni prostě jsou ty lidi milí, úplně v obličeji, to se mi líbí, no, to je super videjko, že jsi chlap, nede. Nede o reakce, koukejte na to, jako poprosím zoom, koukejte na to, jak úplně má to obočí jeho, protože nede? Jak jsi mi to řekl, nede? Chceš být kámoš nebo chceš fajtit? Ned nechápe, koukejte na něj. Tak co, jako fakt nevím, jestli Ned chce být kamarád, jestli ho to potěšilo nebo ho to naštvalo. Co myslíte vy? Takže nazdar, jak to jde? Chce být kamarád. Dáme brofist? Možná. Ahoj Nancy. Ahoj Adame. Ahoj Johnny. To je frajer, koukejte na něj, jak si vykračuje tuhle ten pán. On prostě řekne, že se s ním jménem jen tak projde a že jak to jde, skvěle, jak to jde tobě. Skvěle, tak super. Líbí se mi tvoje sako, Jeffe. Co to říká Jeff? Koukejte Jeffa. Jeff nechápe, co to je za face. Jak to jde, čede? Jak to jde? Skvěle, co ty? Tuhle ten nechápe, prostě to ten nechápe. A to je cool, že prostě tak po škole se projdeš. Vytipuješ si ty učitele prostě jednoho po druhým. Najdeš si v listech prostě jejich jména a prostě jim po první životě řekneš jménem, to je cool. Taky Verejko by taky chtěl natočit, jo. I like your shirt, Lej. Líbí se mi tvoje tričko, Lej. O, jak se směje, to je prostě milý. On neví co říct, že její reakce je prostě, že proč to natáčíš. Wow, to je škoda. Kdyby tam nebyla ta kamera, tak normálně spolu na rande z toho, jak moc se usmívá, to se mi líbí. Co je toto? Že jak ti jdu králíci, Jennifer? Jennifer, odpověz. Ona neodpověděla. Sakra, nazdar, Bobe. Že co? Koukajte na něj. Tohle to je prostě frajer. Že nazdar, Bobe. A že co? Vypadá prostě jak ředitel školy normálně. Ten týpek za ním přijde, jakoby byli pak nejlepší kamarádi. To se mi líbí. Že Susan. Adame. Wow, jak to jde, Heather? A ona že, WTF? Já jsem teď přesně zastavil na tom, že Heather? Vážně mi tak řekl, to vypadá jako nějaká paní, co dělá tělocvik, prostě, že Heather? Tady jsme na bojišti, tady jsme na cvičišti, tady si říkáme hodnostma, ok? Jsem paní učitelka, nebo ne? Jako je takový napůl, ukaž, že? To mluvíš na mě? Že jo? Jak to jde, Heather? Super, co tobě? Nice, to je super. To už vypadalo prostě, že bude agresivní, ale nebyla. Na to se napiju. Oh shit, tady potkal nějakého týpečka, který stojí. To je akorát taková situace, aby se poprali, takže ukaž. Nazdar, Joe. Ukaž, Joe. Joe, reakce. Jak je blízko, kámo, já se bojím. Že líbí se mi tvoje kravata, Joe. Že líbí se ti? Že co děláš? Kámo, proč jsou tak fajn ty lidi? WTF? Já mu mám závidím, že může mít takovýhle lidi kolem sebe. Tady je prostě Joe. Joe, že líbí se ti? Ne, že líbí se ti, to je proto, že líbí se ti? Co děláš? Koukej na tu reakci. Že líbí se ti? Jak to jde, Vaneso? Co dělá? Prostě ty učitelé nechápu, já jsem fakt upřímně tuhle ty videjka neviděl, jenom první prostě 10 vteřin. A čekal jsem, že ty učitelé budou víc agresivní, ale tady jsou prostě, to jsou pěkný reakce. Líbí se mi tvůj náhrdelník, Susan. Ona prostě neví, na koho mluví, protože na to není zvyklá. Že můj náhrdelník? Že nejsem pro tebe Zuzka. A že řekni mi, proč se ti líbí můj náhrdelník. Tak ale, proč jí to musí odůvodnit? Podle mě Susan se líbí i tady Adam. Adam se jmenuje ten týpek, který to natáčí. Že proč mi to říkáš? Že natáčíš? Tohle je pro content, ale ne. Kdyby to byla schovaná kamera prostě. Oni ty učitelé poznají, že to je pro content. To mě mrzí, kámo. No, sakra, kdyby nevěděli, že tam má tu kameru, tak to může být tak super konverzace. To reálně prostě vypadá, že Susan zaujalo to, že Adamovi se líbí její náhrdelník a ona prostě, že mně se taky líbí Adamova náhrdelník. Co s tím
provedeme. A teďko, že oh, ne, on to dělá jenom pro content, to je hard. A nic z toho prostě není. Tak jo, co tady máme dál? Ahoj, ahoj, Lauren. Lauro, to je jaká Španělka, ahoj, Lauro. Zase usmívala se. Líbí se mi tvoje šála, Michel. Ten podezřívavý pohled, ten pohled, protože co chceš? Ty chceš jenom dobrý video, co? To na mě takhle koukáš. Chceš sejmout? Co dělá s tou šálou? Ona s tou šálou zamávala, ale usmála se, to cením. Hey. Davide, nazdár! Jo, nazdár! Který se mi líbil nejvíc teďko, schválně, už jsme na konci toho druhého videjka. Tuhle ten se mi líbil hodně, tuhle ten Joe, tuhle to byl frajer, Andy, který si dá v Brofist, OK? Že prostě jeho reakce na to, že co je tohleto za klub? Bam! A prostě si dají Brofist a ještě, abych nezapomněl, tenhle týpek zatím přijde, že John, že nazdár Johne, a on že hej! Hey John, what's up, že hej, to byl skvělej, OK? Tak jo, teď dneska jsme si tak nějak ověřili, jak to funguje, když řeknete učiteli křestním jménem. Upřímně, nemůžu říct, že to doporučuji, abyste to zkoušeli, protože musíte mít prostě dobrý vztahy, musíte se usmívat a těžko říct, jak na to zareagují prostě vaši učitele. Moji učitele s tím, že mě znají, tak by to bylo docela divný, OK? Nevím, jestli by mě to úplně sejmuli pěstí, ale ani ten brofist by mi nedali, bylo by to takový divný, OK? Každopádně, z toho videa mám mega dobrý pocit, že jsme se takhle tam podívali společně, že prostě tuhle ty lidi mají fajn učitele. Každopádně, pokud správně vidíte tady ty moje záložky, tady máte raz, dva, tři, tu první ignorujte, OK, mám tady raz, dva, dvě záložky, jsme projeli, ale měl jsem pro dnešek připravený ještě další, tady raz, dva, tři, čtyři další záložky, to znamená, že dneska už jsme toho projeli hodně, ale mám tady dost kontentu i pro další díly, takže pokud byste to hodně chtěli, mrzněte sem like, pokud tady bude 1024 hodin, natočíme co nejdřív další díl pokračování, z toho, kdy prostě lidi chodí po škole, zdraví své učitele křestním jménem a uvidíme prostě, jestli v příštím díle bude někdo agresivní nebo ne. Já bych to s váma rád velice viděl, ale záleží jenom na vás, pokud to bude chtít vidět, takže jak říkám, pokud se vám videu bylo možné nechat like, tak též odběr na kanále, pokud ještě nemáte, plácí tlačítko odebírat a pokud nic neuteklo, tak též videu můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, se kterými chodíte třeba na školu, abyste mohli společně promyslet, jestli je dobrý nápad tuto to vyzkoušet na vaše vlastní učitele nebo ne. Každopádně ještě jednou moc krát děkuji, že jste se dívali na brzo za pár hodin u dalšího videa, se nás budou těšit, mějte se krásně a na sklep!